Co když nám nejmocnější dalekohled v historii právě ukázal něco, co jsme nikdy neměli vidět? Co když všechno, čemu jsme věřili o původu našeho vesmíru, o čase, prostoru a samotné realitě, se hroutí pod tíhou nových důkazů? Hubbleův vesmírný dalekohled, navržený k nahlédnutí do nejranějšího světla kosmu, nyní poskytl data tak zneklidňující, že nositel Nobelovy ceny za fyziku prolomil mlčení jedním jednoduchým, děsivým vzkazem. To není náš vesmír. Co přesně našel Hubbleův dalekohled na samém okraji všeho? A proč vědci varují, že by to mohlo přepsat samotné základy kosmologie, jak ji známe? Sledujte dál, protože to, co uslyšíte, změní úplně všechno. V koutě oblohy zaplněné dávným světlem zachytil Hubbleův dalekohled to, co vypadalo jako jednoduchá žlutá skvrna. Ale když se na ní podívali podrobněji, jejich předpoklady se zhroutily. Ta malá zářivá skvrnka nebyla jen další galaxií. Byla to nejvzdálenější galaxie, jakou kdy viděli. Vznikla pouhých 290 milionů let po údajném zrození vesmíru. Ale tady je ta nemožná část. Je příliš velká, příliš jasná a příliš vyspělá na to, aby vznikla tak brzy po velkém třesku. Podle našich současných teorií nebyl dostatek času ani hmoty na vznik takových galaxií v raném vesmíru. A přesto tady je. A není sama. Webb nyní našel desítky dalších podobných. Každá je kosmickým paradoxem, který porušuje všechny pravidla, o kterých jsme si mysleli, že je chápeme. O raném vesmíru. Vědci začali hlouběji zkoumat a to, co objevili, bylo ještě podivnější. Některé objekty z raného vesmíru nejsou jen masivní. Jsou úplně cizí čemukoliv, co jsme doposud viděli. Na rozdíl od normálních galaxií, které přeměňují asi 10% svého plynu na hvězdy, Webb objevil alespoň 3 galaxie, které proměnily 100% své hmoty na hvězdy. Žádný plyn, žádný prach, jen čisté, zářící hvězdné světlo. To není jen neobvyklé. Je to nemožné podle všech existujících modelů tvorby galaxií. A tak se vědci ptají mnohem děsivější otázky. Co když to nejsou galaxie vůbec? Co když nevidíme raný vesmír, ale něco úplně jiného? Strukturu z jiné dimenze, pozůstatek předchozího kosmu nebo zásah z úplně jiného vesmíru? Abychom pochopili, proč to otřásá kosmologií do základů, musíme mluvit o Hubbleově sféře a pozorovatelném vesmíru. Čím je objekt vzdálenější, tím rychleji se od nás vzdalává kvůli rozpínání prostoru. V určitý bod, zvaný Hubbleova sféra, se galaxie vzdalují od nás rychleji než rychlost světla. Zdravý rozum říká, že tyto galaxie bychom neměli vidět, přesto je vidíme. To je proto, že samotný prostor se rozpíná a hranice toho, co můžeme vidět, se neustále rozšiřuje. Ale za touto hranicí se nachází něco děsivého. Oblast vesmíru, kterou nikdy nedosáhneme a která nás nikdy nedohoní. A přesto Hubbleův dalekohled nyní zachytává světlo a signály z těchto nemožných zón. Světlo, které by nás nikdy nemělo dosáhnout. To vede k jednomu závěru. Vidíme za okraj našeho vesmíru. A nikdo neví, co je na druhé straně. Data Webbu nutí vědce klást si nepředstavitelné otázky. Co když vesmír nikdy neměl začátek? Někteří laureáti Nobelovy ceny nyní otevřeně zpochybňují model velkého třesku, protože pokud se galaxie mohly tvořit rychleji, než dovolují zákony fyziky, pokud světlo může přicházet odněkud za hranicemi kosmického prostoru a pokud se objevují struktury, které odporují času, měřítku a hmotnosti, pak jsme možná vše špatně pochopili. Možná raný vesmír vůbec není raný. Možná to, co vidíme, není časová osa, ale trhlina. Místo, kde se překrývají dva vesmíry, nebo ještě horší, kde se zračí něco mnohem staršího než náš vesmír. Ať už to je cokoliv, nezapadá to do našich modelů a nikdy zapadat nebude. Mezi nejvíce přehlížená zjištění Hubbleova dalekohledu patří nikoli vizuální obraz, ale podivná frekvence. Při měření pozadí vesmíru detekovali přístroje Webbu slabou rytmickou oscilaci, která neodpovídá žádnému známému kosmickému jevu. Není to pulzující signál, není to gravitační vlny, není to zkreslení kosmického mikrovlnného pozadí. Tato frekvence se opakuje v přesných intervalech, jako by byla generována. Někteří astrofyzici ji začali nazývat tlukotem srdce za hranicemi času, jiní jsou opatrnější a naznačují, že by mohla být signaturou exotické hmoty. Něčeho, co by mohlo existovat pouze mimo hranice našeho vesmíru. A tady je děsivá část. Tato frekvence není náhodná. Sleduje matematický vzor, jako by ji někdo nebo něco zakódovalo, aby byla objevena. Jedním z nečekaných objevů dalekohledu je velká nerovnováha mezi tím, co vidíme, a tím, co cítíme.
Galaxie na nejvzdálenějších místech se zdají mít dostatek gravitace na ohýbání světla, zkreslení prostoru a dokonce ovlivnění okolních struktur. Přesto zde není žádná viditelná hmota. Není to jen temná hmota. Je to něco jiného. Jen někteří výzkumníci nyní věří, že Webb detekuje masivní gravitační anomálie, které nekorelují s žádným známým zdrojem. Tato fiktivní pole hmoty působí jako kosmické otisky prstů, které tlačí na časoprostor z místa, jež nemůžeme vidět. Ale odkud přicházejí? Někteří teoretici začínají naznačovat to nejnepředstavitelnější. Vidíme stín jiného vesmíru, který se s naším sráží. Co když všechno, co vidíme, má zrcadlový obraz, který nevidíme? Ne metaforicky, ale fyzicky. Okrajová teorie, kterou dříve odmítali hlavní kosmologové, znovu získává na popularitě, že existuje zrcadlový vesmír, kde čas plyne opačným směrem a zákony fyziky běží pospátku ve vztahu k našim. Co se změnilo? Hubbleův dalekohled zachytil důkazy chování částic a rotace v vzdálených galaxiích, které naznačují asymetrii, jako by se překrývaly dva odlišné kosmické systémy. Je to, jako by náš vesmír byl tažen jedním směrem, zatímco jiný, těsně nedosažitelný, se pohybuje opačným směrem. Pokud je to pravda, nemusíme být sami v multivesmíru. Můžeme být propojeni s stínovou realitou, která odráží naši vlastní. V závěrečném zvratu jedno z webových dálkových přístrojů sledovalo světelný signál z okraje pozorovatelného vesmíru. Očekávalo se, že zhasne. Očekávalo se, že navždy zmizí, stejně jako většina světla z vzdálených zdrojů, ale pak se znovu objevilo. Ne ze stejného směru, ne ze stejného času, ale se stejným spektrálním otiskem, jako by světlo bylo vysláno a odrazilo se od něčeho. Dalekohled právě zaznamenal kosmický ozvěnu. Ale ozvěnu čeho? Existují jen dvě možnosti. Buď se světlo odrazilo zpět kolem zakřivení vesmíru, což by znamenalo, že prostor je konečný a uzavřený, nebo narazilo na něco jiného, a něco na samotném okraji, něco schopného odrážet světlo, něco, co tam nemá být. Vesmírný dalekohled James Webb byl postaven, aby hleděl do minulosti, odhalil, jak vesmír začal, ale místo toho udělal něco mnohem děsivějšího. Možná nám ukázal, že náš vesmír není sám. Neuvěřitelné galaxie, přízračné masy, zrcadlové vzory, puls, ozvěna. Každé objevení ubírá iluzi jistoty, utišující představu, že chápeme, kde jsme, kdy jsme a co jsme. Nositel Nobelovy ceny za fyziku nás varoval, že to není náš vesmír. A možná je to pravda, které jsme se nikdy neměli postavit. Možná plujeme na okraji něčeho starobylého, mohutného a lhostejného, hlubší struktury, větší reality, vesmíru za vesmírem. Takže teď není otázka, jestli jsme sami ve vesmíru. Otázka je, jestli jsme vůbec v tom správném. Dejte nám vědět v komentářích. Myslíte si, že dalekohled James Webb již nahlédl do jiného vesmíru? Nebo se naše chápání reality právě začíná rozpadat? Přihlaste se k odběru a zapněte upozornění, protože vesmír právě mrkl zpět a cokoliv je tam venku, nás vidělo.